Každopádně teda, to co vám teď budu vyprávět, tak se odehrálo tohle pátek zpátky. Měli jsme na Mělníku jakoby v baru školní sraz, třídy z maturity, co jsme tam chodili. Nebudu zabíhat do nějakých extrémních detailů, nebudu říkat jména, abych nikdy nikoho neurazil. Každopádně jsem přijel, první co jsem slyšel, tak byly úplně základní keci. Já jsem se opustila svého přítele, já jsem zábletou s jeho podvedla, ty vole, tam ten má pěknou prdel, bla bla bla. V prvních 5 minutách jsem si říkal, ty vole, to bude hrozný. Každopádně šli jsme teda doma dovnitř, že nějaký jsme se srazili, byla prdel, jsme byli, měli se asi na 8, srazili jsme se asi v 8.25, protože kámoš byl prostě totálně retardovaný. A prostě nebyl schopný dorazit nějakou normální hodinu, ale v pohodě. Každopádně prostě normálně jsme tam prostě šli, že jo, sedli jsme si prostě kecáme, chlastáme pívka, rumy a tohle z toho prostě klasika. Musím říct, byla tam jedna úplně naprosto nádherná jako servírka, která tam nás tam obsluhovala, byla fakt naprosto překrásná, opravdu zbláznili byste se. Každopádně večer probíhal relativně v klidu, až do té doby, dokud jakoby nezačal jeden kámoš být kolem 11, půl 12, takový nějaký divný, jako úplně takový jako nebavil se už nějak moc, byl takový jako odtažitej, prostě taková blbá nálada, tohle z toho. Nějak se úplně nechápali, co se jako děje. Každopádně o půlnoci nám najednou úplně prostě poznámil, jako takhle prostě vzal do ruky telefon, já jsem takhle, takhle prostě vzal telefon, úplně prostě tam něco píše. A nejenom, hele, já jdu domů, ona tady už mladá čeká. No jako na ně úplně čumíme, jako říkáme si, jako jsme to jako asi v první chvíli jako asi nikdo nás nepochopili. Úplně na ně koukáme a říkáme jako, cože, jak jako jedeš domů, vole. No já už jedu domů, ona tady jako přítelkyně už je, už na mě čeká venku. A my na ně jako pořád čumíme úplně tím nechápavým stylem, jako že co to kurva mele, ne? Jako ve 12 jako že chce jet domů, když se domluví, že budeme do rána. A jako že najdou přítelkyně před barem nebo co. 10 minut jsme to řešili, vypadlo z něj, že jeho přítelkyně, jelikož jí nezvedl telefon, tak ona se sebrala a jeho autem přijela před bar a napsala mu, pojď okamžitě domů, už je pozdě, máš je domů. A my tam jako na něčem měli jak totální peda, jako 10-15 minut, úplně jsme jako koukali, jako to si děláš prdel, jako to přijela ty vole, jak máma, nebo jako co to je, tohle jsou ty vole, ty tady jako, okamžitě pojď domů, jeseš tam už naše dlouho, budeš ožralej, pojď domů, hned. A my na něčem měli jak totální pero. On jako nejdřív jakože, no tak já ji napíču ať dovnitř, ale pak jakože ne. No jako se teda jako podlech, jak nevětší pod pantoflák a sebral se a odjel domů teda. To byla prdel, že pak ještě mu kámoška volala, když jako on odjel a úplně si říkáme, třeba jako si z nás dělá prdel, jako třeba šel ven, jí to vysvětlit prostě, že jako prostě to ještě tady bude a v pohodě, třeba přijede domů tágem. Úplně mu prostě kámoška volá a říká, no a čau Kubo, kde seš prostě, ty jsi jako fakt odjel, jo. A jenom prostě jsme slyšeli. Buďte potichu, ona tady je mladá. A najednou jsme začali slyšet úplně takovej jekot, úplně prostě, že na ní začala řvát jak na malýho parchanta. Úplně když prostě vás zjebe prostě vaše máma, když jste prostě jako malí rozbili nějakou kravinu nebo něco jste udělali. Kdybyste prostě v 10 letech prostě šli já třískli kámošku prostě lopatkou přes ksich. Tak si představte, jak by vás zjebala prostě matka za to, co jste udělali. Jak by vás prostě úplně totálně sprcala. Tak takovýhle stylem ona zprcala prostě jeho, úplně se tam slyšeli, úplně prostě ten telefon začal udržet a pomalu ani ucha. No mají prostě, nepotřebovali jsme ani hlasitý odposlech prostě. Ta řvala takový stylem ty vole, že no mají jsme si říkali, že ten mikrofon má jemu v telefonu vybouchne sám. Každopádně teda jsme mu pak ještě volali, on teda jakože, sorry, jakože prostě nemůže, blablabla. Takže jsme si říkali, no tak co se dá dělat, jako smůla, prostě jako, tak co se dá dělat. Každopádně byla prdel, že asi o půl hodiny, o třetí hodiny později, tak prostě sedíme, kecáme a najednou prostě vedle mě, já jsem seděl jakoby na rohu, jakoby na kraji, a najednou ke mně prostě přišla nějaká holka. A prostě takhle úplně dala prostě ruku na ramena a říká, ahoj, co tu děláte? Já už tu chvíli prostě připitej, že ho znám chlastalo prostě bakaláře 13, že jo. Celý večer prostě koupil jsem tam do sebe jako vado. Takže já už prostě takový jako trošku jako rozostřený myšlení, že jo, požíná reakce, prostě takový trošku jako připitej už idiotek. A prostě úplně na ní koukám, jako úplně koukám a říkám si prostě, v duchu úplně mi běžela ta myšlenka. Úplně prostě taková ta upožená reakce, jestli jste viděli prostě červeného trpaslíka, jak byl ten díl, kdy už tam byli s Kočanskou a Kytrovi vybouchla hlava. A oni na té lodi šli jakoby hledat ty náhradní hlavy za těma replikantama, ale byl tam ten Ape a měl úplně tu opoženou reakci, že vždycky něco chtěl prostě vědět a prostě vždycky musel počkat, až mu to ta řídící jednotka vyplivne. Tak tohle jsem byl přesně v tu chvíli já. To jsem byl přesně já v tu chvíli. Jo, úplně jsem prostě tam na ní takhle úplně tam jako sedím, úplně na ní koukám a prostě v hlavě úplně vyšlatovala ta myšlenka, úplně sestavovala ty informace dohromady úplně jako, kdo to je, jo, tu znám, jo, kde jsem ji viděl, počkat, jak ona se jmenuje, jo. Asi po nějakých asi 10 vteřinách mi to v té hlavě prostě jako sestavilo, jo, tu informaci a úplně prostě jsem jako nakonec vydedikoval, že to je naše spolužačka z té třídy,
která, jako, ve který jsem, jako, který jsme měli ten sraz, jenže jsme ji nepozvali prostě, protože ten jsem ji tam nechtěl. Osobně, já jsem ji tam vyloženě nechtěl a ani nikdo moc ostatní tam nechtěl. Za první já jsem ji nechtěl kvůli jakoby období temna, to byla mimochodem ta holka, kvůli který jsem přestal jakoby streamovat, jestli si pamatujete, snad rok a půl zpátky nebo dva roky zpátky o Vánocích, kvůli ní vyšlo video Každá se najednou končí. Protože tenkrát jsem se nějakým stavem zabouchnul, úplně se mi překopal celý život, takže to byla ona. Nakonec jsem všechno obrátil proti ní a totálně jsem jí potopil, protože se mi to obrátilo celkově, a to je jedno, to nebudem dobíhat do detailů. Prostě jsem jí potopil, byl jsem totální smrt. Kdyby ona přišla, tohle to úplně nás tam prostě odchytla, že jo. Ve městě 30 barů, ve třídě 20 lidí a přijde zrovna ten jeden jediný člověk, který ho nechci v životě potkat, který ho tam prostě nechcem. Ten zrovna jeden jediný člověk prostě tam přijde do stejného baru ve stejný den prostě. Tady mi řekněte, co to je za vypíčenou smůlu, jako, paď jo, to je statisticky nulová šance. Každopádně prostě sedle se k nám na chvíli, úplně prostě nás něco odpovídal, já úplně prostě seděl na té straně, úplně jako taková jako nechuť, úplně jsem jí neodpovídal. Víc se mi všichni svojí tak trochu ignorovali, ona jakože po nějakých 40 vteřinách jako pochopila, že jako nemáme asi moc zájem jako s ní komunikovat tohle sto. Samozřejmě aj za teba, no jasný. Každopádně prostě jako nějak pochopila, že s ní asi nechce moc komunikovat a tak já jdu, jo, já to mám za kolegama, tak ahoj, mějte se hezky. Tak jako odešla. A to byla teda druhá věc, co se dělá v ten večer. A třetí věc, ta já jakoby pak bude pokračovat dál, tak byla, že prostě kámoš, úplně jsme tam prostě seděli jenom dva holky, prostě byly na záchodě, že jo, a tohle sto. Prostě nějakým stylem se tam zařizovali pití, další byly na záchodě a tohle sto, prostě seděl jsem tam já a kámoš. Já jsem si prostě vytáhl jako mentolku, že já prostě jakoby dřív jsem kouřil doutníky, ale prostě už mi to přestalo chutnat. Na té konci jednou začal, když takhle jsem jakoby ve společnosti prostě s kámošema, s kamarádkama, takovýhle nějaký sraz. Tady si dám jakoby ty kamelky mentolový, borůvkový a tohle z toho. A jestli občas prásknu a prostě dám si takhle cigáro místo jakoby doutníků. Tak úplně prostě si vemu, že jo, prostě chci se zapálit a říkám, jestli se taky. A už kámoš byl trošku jako docela v prdeli, jako razantně v prdeli, byl totálně KO, jako nebyl schopný dát to dohromady ani jednu souvislou větu. Ale úplně jo, dobrý, vemu si. Já vám to předvedu, jo. Já se tady vemu. Já si měl vytáhnout cigáro. Já vám to musím předvést, protože to je prostě. To byla prostě scéna, které by se posrali. Jako. Já jsem se smál dalších 15 minut potom. Jako 15 minut jsem tam ležel polomrtvej na stole. Řekl jsem se jak totální čurá prostě, jo. Takhle si vzal prostě cigáro. Úplně prostě já jsem takhle chtěl připálit, že on úplně si dal prostě cigáro, pusíš, jo. Takhle úplně. Já jsem ono mám připálil, jo. A on jenom. Takhle si potáh. Jo, to nemůžu. Takhle prostě píchnu to cigáro do toho popelníku. Najednou prostě úplně se takhle hubu, prostě ruku přes hubu. A prostě začal blade. A on v tu chvíli, ještě bych vám řekl informaci. Představte si takhle prostě, že máte prostě čtverec, jako teda obdélník, prostě baru. Záchody máte tady a my jsme seděli tady, prostě na úplně druhém konci. On prostě v tu chvíli, on si potáhl jednou, zakašlal se, úplně. Začal to úplně takhle prostě magořit. Nejenom úplně výběh jak laňka prostě. Ty říkám, tam byla takováhle ulička mezi stolama prostě, my se procházeli takovouhle uličkou. Mě proskákal mezi těma lidma, úplně to tam projumpoval ty vole, jak největší atlet prostě, úplně to tam proskákal. Celou dobu prostě u toho. Takhle úplně v psychu, úplně záchvat jako svině. Úplně to skákal mezi těma, úplně to proběh asi za 300 hry prostě. Úplně na něčím, úplně záchvat svých hůj, kde byl. V hlavě mi běžela myšlenka, teď tam někoho pobleje ten idiot. Někomu se vybleje na záda, ty vole, dostane tam přes držku, já ho tam půjdu zachraňovat, ty vole, já se z toho doma je poseru. Doma je to proskákal, ty vole, jak největší atlet prostě, co dostal zlatou medaili, ty vole, za atletiku. Mě to prosvištil, ty vole, takovou rychlostí, jsem prostě nepochopil. Asi o 15 minut později jsem si úplně přišel s takovýhle výraz, úplně mokrý v obličeji, opláchlý a takovýhle výraz. Už je mi dobře. A takhle tam přišel, prostě sedl si a už je mi dobře. Já si ještě další výkle, prostě, já jsem 15 minut zbál prostě na tom stole, než prostě přišel. Pak přišel takovýhle výraz, dostal jsem další záchvat svých úzí, prostě. Všichni jsme se tam prostě smáli, jak totální čuráci úplně, ty vole. Z práce mi prostě do hlavy prostě úplně ten pohled, jak on úplně záchvat, jak svině, jenom si držel prostě tu ruku na tý hubě prostě, aby mu to nešlo ven, že jo, jenom prostě plnou hubu prostě zvratku, aby mu to prostě nevylítlo ven, že jo, aby nikdo nepovolil. Já to úplně prostě mrtvej. A finální prdel byla, když jsme odcházeli, jakoby jsme prostě se domluvili, že už půjdem domů, s tím teda, že jakoby
já jsem byl domluvený jakoby s kámoškou jednou, co tam jakoby byla, že mě jakoby, že pro ní pojede jakoby její přítel, takže jsem prostě, ty vole, teď mi tady spadla krabička. Tak prostě jsem s nima byl domluvený, že prostě jim přihodím nějaký peníze na naftu a že mě prostě hodí domů jakoby, abych nemusel prostě zařizovat tágu nebo takovýhle, že prostě jakoby to budu mít zajištěný a že mě prostě hodí domů. No tak my jsme prostě úplně vylezli, že jo, nebo jako takhle, zavolili jsme si prostě o ten odvoz, že jo, tomu jejímu příteli, že on teda, že jenom mé přijede, že se oblíkne a prostě vyrazí. A jakoby ten kámoš, co se zeblil, tak prostě jakoby vyrazil dřív, on si zavolal jakoby svůj kámošku, že pro něj dojede, tak prostě v pohodě, že prostě on vyrážel asi o 20 minut dřív než my prostě. Tak prostě, že už jako ne, jako že čau, ahoj, prostě ne, on je odešel prostě. No my se za 20 minut prostě úplně prostě telefon, že jako no ahoj zlato, jo už ještě tady, tak my jdeme ven teda s tou kámoškou, že tohle s tou už prostě odcházíme, že loučíme se. A prostě vyjdeme uličkou před tím barem prostě a najdou prostě takhle ze zrovička z kopečka dolů prostě najdou ten kámoš prostě, co odešel před 20 minutama a prostě přijde a my úplně ty vole, Karla ty vole, co tu děláš ne? Vidíš si odešel před 20 minutama a prej, já se ztratil, sorry, já se tu trochu ztratil jako, jsem trochu zabloudil. Soráč. A šel si z kofečka dolů prostě. Budu vás jenom pozit. Nepochopili jsme, co tam dělal, nebo takhle. Jenom mimo se dneska poznámka, pokud si pamatujete story Baraba 1, tak tohle to byl ten kluk, jak se ráno probudil na poli. Že v noci se prostě možná i sebral z auta prostě, jako, že prostě jde domů a ráno se probudil prostě na poli. Tak to je ten samej, tohle ten. Ten atlet. Záchvat. Jo, to je on. Tak tohle to bylo takový jako páteční to. Takový jako páteční večer našeho krásného srazu, co se týče třídního jako z maturity. Jo. No to se fajn. A už ho tě zapomněla ten pohled, ty vole, prostě jak úplně tam sedí u toho stolu. Prostě já říkám, to byste museli vidět, ty vole. Já normálně litoval toho, že tam nemají kamery, ty vole. No normálně se toho litoval, normálně bych jim řekl o záznam, ať mi ho normálně pošlo, fakt, že jo. Prostě fakt ten pohled prostě, jak on tam sedí, jednou si potáhne. To nemůžu, takhle to prostě hodí celý to cigáro do toho popelníku a instantně jak to típne, tak úplně úplně záchvat jak svině prostě a začal prostě běhat, skákat přes ty lidi prostě úplně tam proskakoval prostě mezi stolama ty vole jak největší atlet jako, to jsem fakt nepochopil jako a já říkám, já tam byl úplně mrtvej, já tam málem chcípnul, já tam málem spadl po stůl ty vole, mám málem odvezal sanitka ty vole, já jsem z toho fakt málem chcípnul ty vole. No, ale fakt to byste prostě museli vidět. To nejde popsat prostě tak, abyste si to dokázali představit na 100%, jak to vypadalo. To prostě nejde, to byl prostě masakr. Takže máte teda NS všechno, NS, to bylo teda páteční večer srazu naší třídy z maturity.